Tak a jsme tady. Už jsme doma. Tohle je mezisvět. Svět mezi světem živých a mrtvých. Jediné, co víme, je, že odtud chceme pryč. Jdou po mně piráti! Jací piráti? To. Co to bylo? Bomba, řekl bych. Erik, Kamenné srdce. Mám radši komediální kusy. Sledujte tuto pohádku na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Božka, všechno zpraví. Znáte Božka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Božek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Božek fotografem. Vypadáš nějak jinak? Mám dneska volno a jdu fotografovat, Julčo. Božek se přihlásil do soutěže, která bude dnes večer. To je pravda. Jedu na statek pana Okurky. Chci tam fotit přírodu. To by sis měl pospíšit, ať si brzy zpátky. Ale jistě, Týno. Maxi, ty jedeš na skládku. Kousek se s tebou svezu. Jasně, Božku. Dobrý Zdravím, den. Pane Okurko. Zdravím, Božku, i tebe, Maxi. Pane Okurko, nebude vám vadit, když si na vašem statku udělám pár snímků? Zúčastním se soutěže fotografů. Můžete tu fotit úplně všude. Pěkně opatrně. Možná se mi podaří udělat nádherný snímek. Ahoj, Božku. Páni, ty jsi mě ale vylekal, Hugo. To je pěkný fotoaparát, můžu si to zkusit? Můžu, prosím. Promiň, ale teď ne, Hugo. Chci toho stačit hodně nafotit. No tak dobře. A co bys řekl tomu, že bys mi třeba dělal asistenta? Bez vák službám, Božku. Ano, jsem Hugo, fotografův asistent. Odpad jsem odvezl na skládku, co mám dělat teď? No, Maxi, promiň. Halo, Božkovo stavebnictví. Dobrý den, Týno. Tady je paní Průšová. Zdravím, paní Průšová. Je to příšerné. Mám tady havárii. Chtěla jsem pověsit ty soutěžní fotografie a zatloukla jsem hřebík přímo do vodovodní trubky. To je hrůza. Celá místnost je pod vodou a ze stěn začíná opadávat omítka. Je to příšerné. Rozumím, paní Průšová. Hned k vám jedu. Rychle, parto. Máme naléhavou práci. Juhu! Dokážem to opravit? Jasně, dokážem! Teď musíš být potichu, Hugo, abychom toho barevného ptáčka nevyplašili. Pšt, Azore, musíme být potichu. Oho. Říkal jsem ti, že nemáš dělat rámus. Hugo, moc ti děkuju, že jsi mi pomáhal, ale pan Okurka tě už jistě hledá. Určitě má pro tebe práci. Ale mě to baví být fotografickým asistentem. Slibuju ti, že mi budeš moct pomáhat zase příště. Naschledanou, Hugo. Musím pospíchat. Ahoj, Božku, a hodně štěstí. Co říkáte? Dokážete to opravit? Nemějte strach. Zavolám Mili. Budem potřebovat na tu spoušť kontejner. Opravíte to všechno včas? Za pár hodin se sem začnou všichni scházet na tu soutěž. Já vám pomůžu, paní Průšová. To snad ne. Voda asi natekla i do elektriky a vyhodilo to pojistky. Pro pána, zřejmě musím tu soutěž fotografu zrušit. Zatím ještě počkejte. Nebojte se, zavolám Božkovi. Copak? Haló, Božek Šikula. Ahoj.
Ahoj, Božku. Ahoj, Týno. Nechtěla jsem tě vyrušovat, ale ve škole došlo k veliké havárii. Opravdu tady potřebuju pomoc. Dobře, Týno, jsem tam, co bydu. Oh, vidíš to, Azore? Božek tu zapomněl foťák. Radši mu to povím. Jú, mám nápad. Nejdřív si něco vyfotografuju sám. Božek ze mě bude mít určitě radost. Tak, voda už neteče. Na začátek je to dobré. Ahoj, Vespolek. Promiň, že jsem ti překazila volný den. S tím už nic nenadělám. Nemůžu tě v tom přece nechat samotnou. Ale teď přijdeš o tu soutěž fotografů. Kdybych ti nepomohl, přišli by oni všichni, ne? Ano, máš pravdu. Ahojky, kontejner je venku. Páni, to je spoušť. A radši se dáme do práce. A teď vyfotí fotograf Hugo další soutěžní snímky. No tak dobře, Azore, takže vyfotím taky tebe. Nehýbat se, Azore. Jú, to bude ale krásná fotka. To ne. Co pak je, Božku? Můj foťák. Zřejmě jsem ho nechal na té zdi u pole pana Okurky. Ach jo. Já vám pro něj dojedu. A, díky, mili. A teď si ještě vyfotografuju svoje nohy. Ale ne, zdá se, že ta věc přestala fungovat. Asi je rozbitá. Ahoj, Hugo. Není to Božkův fotoaparát? No jo, je. Já jsem si ho jenom vypůjčil, ale teď to vypadá, že jsem ho rozbil. Podívám se na to. O, co jen budu dělat? Buď v klidu, Hugo. Není to rozbité. Jenom došel film, to je celé. To znamená, že se teď musí dát vyvolat. Ale počkat. Na tom filmu jsou Božkovy fotografie, že? Ano, to jsou. Co znamená to vyvolat? Musí se zavést do speciálního obchodu ve městě. Tam udělají z filmu fotografie. Jo, můžeme to tam zavést dneska, můžeme. To se vsaď, Hugo. Pojď se mnou. Vám děkuji, byla to těžká práce. Teď už můžu soutěž fotografií zahájit. Úplně bez problémů. My se zajedeme domů převléknout. Uvidíme se později. Paní Průšová, chtěla bych vás požádat o malou laskavost. To je něco. Moc pěkný snímek, že? Co? Myslíte? Týno. Tahle fotografie je mi povědomá. Opravdu? Vážení přátelé, chtěla bych vás požádat o pozornost. Pan Moudrý je připraven vyhlásit vítěze. Nejprve bych rád pověděl, jak jsem velice hrdý na to, že jsem to já, kdo tuto významnou soutěž hodnotí. Takže bez dalších slov, vítězem je Božek Šikula. Cože? Ne, to není možné. Víte, Božku, velká skromnost není na místě. Ne, ne, já totiž nemůžu vyhrát, protože jsem se do soutěže nepřihlásil. Pro páníčka, to je opravdu neobvyklé. Mili, Hugo, myslím, že byste měli Božkovi říct, co se stalo. Hugo našel váš fotoaparát. Jo, Božku, a dával jsem na něj velký pozor. Pak jsme dali vyvolat film do obchodu. A některé fotky jsme zarámovali. Opravdu? Ha, to je ale skvělé. Dobrá, takže nyní slavnostně předávám tuto nádhernou stříbrnou cenu Božkovi Šikulovi za jeho kouzelné fotografie se skotačivými zajíčky. A nyní zvláštní cena za nejlegračnější fotografii. Poznáváte, co tato fotografie představuje? To je Azor. A na hlavě má dost legrační klobouk. A tato cena patří opět Božkovi Šikulovi. Cože? Tahle fotografie není moje. Vidím ji vážně poprvé. No, tu jsem totiž fotil já. Omlouvám se, Božku, nechtěl jsem fotit bez tvého svolení. Už to nikdy neudělám. Nic se nestalo, Hugo. Radši si běž pro svoji cenu. Já?
Já mám cenu? Ještě jsem nikdy žádnou nevyhrál, vůbec nikdy. Jsi výborný, Hugo. Tady máš, Hugo, automatický fotoaparát. Stačí jen zmáčknout spoušť a fotografie sama vyjede. Já mám svůj vlastní fotoaparát, bezva. Fotograf Hugo je tu vždycky k vašim službám. Konečně si vyfotím svoje nohy.